si to projedeme. Kartička nám poslala docela bombice. Tak co tu máme? První je Top TopSchrome uh, 2023. 2024. Tohle je blaster za 950 korun. Tady ten. Je to Top Schromu UEFA Club Competition Blaster. Tady myslím, že je novej. Jestli se nemýlim. Tady ten S tím, že tam můžeme mít bomby cenou Ty můžeme to kartu i za 10 000. Tak, potom tady máme tenhle. To je Turbo Attacks Official Formula One. To je nějaký 189 korun. Pak tady máme Top Pristine. To ještě k euru. To je podle mě nějaká novinka. Tohle je nějaký hobby balíček, ne? Jo, to je ono. Ty vole, tohle je za 1900. Tohle je bomba vždycky by se mohli dát evříčko. Pak tady máme uh, další formulou. Tenhle je za 500 korun. Pak tady mám nějaký na giveaway, předpokládám. Tady tyhle ty si dneska rozdáme. Kolik máme? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 14. To dneska rozdáme. A pak tady mám nějaký velký formulátek. Tak tady máme ještě víc. Tohle je co? Tohle je za 200 padň. OK. Tak, jdeme na to, dámy a pánové. Jdeme na to, protože dneska nás docela tlačí čas. A jako každý pondělí. 18.00 otevíráme kartičky od kartičkárny. Dneska, vzhledem že nám skončilo euro, tak jsme si pro vás připravili takovouhle specialitku. Je to 2023 Tops Pristine Road to UEFA Euro Hobby Balíček 2023, to jsem říkal. S tím, že to není teda sezóna 2024, to poslední, ale je to 23, znamená, že uh, ještě před eurova, ale je to samozřejmě určený uh, k Euro 2024. Jo, ale není to post, znamená, že nenajdeme tam, předpokládám, žádné situačky a akce z, z, letošního Eura. Bude to vyloženě, vyloženě uh, před Eurovej balíček. S tím, že máme tady garanci, uh, která bude v magnetickém holdru podepsanou no paralelní kartu, což je huge. Může tam být karta klidně Christiana Ronalda, Halanda, jakýkoliv velký jméno, z tam můžete v rámci evropské scény, tak tady můžeme vytáhnout. Balíček stojí 18,49 na kartičkárně. Samozřejmě, pokud použijete 5% slevu, tak to máte za něco méně a balíčku je 10 karet. Jdeme na to. Jsem to zvědavý, je to jeden z těch jakoby dražších balíčků, ale máte tam zase tu garanci, to je to, o čem jsme se několikrát už bavili, kdy občas lidi se zamýšlí nad tím, jestli je lepší vzít blaster, jestli je lepší vzít jenom balíčky, jestli je lepší vzít nějaký hobby box nebo něco dražšího, nějakou case, kde máte garanci. Tak já to říkám blaster for the win. Blaster je samozřejmě risk. V tom, že tam nemusí být nic, ale taky tam může být hodně za dobrý peníz. Když to u těch kejsek nebo u nějakých těch dražších, to může být horší. Tím, že já si nechci hnedka líknout, uh, co tam bude. Ket, jak to bude balený. Bude to ještě jednou zabalený nebo nebude? Nebude. Fuck. Včera, tak si líkneme tím pádem to nejlepší, co můžeme. A nebo magnetku dám na stranu, počkej, to uděláme jinak. Vysuneme pek uh, a magnetku dám na stranu. A otevřeme si teda klasický pek, ve kterém samozřejmě tak může být uh, podpisov, může být uh, jakákoliv limitovaná karta. Je to je balíček v balíčku a v tom dalším dalším balíčku je další balíček, takzvaně šetříme prostředí, ty vole, jakoby. Tady jsme to jako mega ušetřili. Ne, aha, to je jináč. V tom balíčku je balíček, ale rovnou i karty. Akorát somehow tady ten balíček je přilepený k tomu druhému balíčku. Uhum, tak si jsem se ještě nesetkal. Tím, že tady už vlastně vidíte klasický base karty. Máme tady Ruben Diase za Portugalsko a Antonio Elangu za Švédsko. To první dvě base karty, krásně voní. Tak musím uznat, že tady tyhle voní tak klasickým, když si vzpomenete, když si jako mali kupovali karty, tak přesně tyhle karty takhle voní. Neušich to takhle je. Nice. Jdeme dál. Tops Pristine UEFA Euro 2024. Me můj jmenovec, takzvaně Martin Oregard za Norsko. Dále tady máme Španěle. Sergio Busquets, Dejan Kulevsky za Švédsko taktéž. OK. Okay. tady máme nějakou paralelku, která se jmenuje Inevitable. Patrick Clivert hodně hezky zpracovaná, útočník Holandska. No a koukejme na toho. Pavel Nedvě, ty vole, legenda. Na base kartě, můj první Pavel Nedvěd, co jsem kdy vytáhl. Krásná práce. Škoda, na base škoda, že to není na nějaké podpisovce na tom magnetku, ty vole Nedvěda. Huge base karta Pavla Nedvěda. Dále Joško Guardiol za Chorvatsko a poslední Johan Bakajoko za Belgii. Ty vole, sice to je base karta, ale Pavlíka si dáme semka. Pavlíka si si dáme jako topečku dneska. Tak, a teď nás čeká to největší, největší kouzlo. Největší kouzlo, dámy a pánové, co to bude? Bude to Cristiano Ronaldo? Bude to Haaland? Bude to nějaká totální hvězda v magnetu? Kuk? Oho. <laughs> Švýcar, máme zase podpisovku, dámy a pánové. Denis Zakaria. Hezký podpis, takže tomu limitovanou 99. -ku. Ve FIFA byl vždy hratelný, ale pokud by FIFA byl hratelný, tak tím pádem, tím bárem by měl být dobrý. Denis Zakaria, podpisovka, limitace 99. Já si myslím, že hezký hit. Jako reálně jsme nemuseli mít ani podpis. Tady jsme chytli aspoň podpisovku, ještě k tomu jsme chytli 99. -ku. Můžeme být spoko, myslím, že takový jako mid-tier. Takový mid-tierek dneska. Tohle dnešní, dnešní top trojka, co jsme vytáhli peku, který máte při připnutý v chatu. Můžeme zkusit i ty formula. Turbo a tax, to je pečík za nějaký dvě stovečky. 30 karet plus jedna limitovaná. Tím to uzavřem. Předpokládám, že ta limitovaná by tady. Myslím, že formulky hlavně budeme otevírat příští týden v pondělí. Mám tady tři velké peky nachystány, Takže kdo máte rádi formule, tak doražte určitě příští týden. Teďka tady, tady máme uh, Ferrari Charlese. ty karty se mi zastagnely by. Tady Wars Hero, Fine Fifth Place, okay. ale jsou jiný a proti těm ostatním. Franco Colapinto. Iza Grubio, a.k.a. Haria. Hero Estebanos každá karta otočená jináč You Shall Not Pass Kevin Magnussen Wait, what? Max Verstappen Champions karta 2023 Formula One Drivers World Champion Další champion, Theo Pucci a Zane Maloney Ale řekl, že víc, že tady tyhle karty nebudou nějak extra hodnotný To bychom museli fakt jako vytáhnout podpisovku nebo nějakou extrémní limitaci a ne tady tuhle digitální tištěnou Začínáme opět Opět Ferrari Carlos Sainz Liam Lawson Hamilton, Rakar Bull Racing, formula. George Russell, zase Maloney, to už máme. Dále Alex Albon, Valtteri Bottas, oh, to hezká karta. Lando Norris, 100 Club, opět Max Verstappen a William Racing karta. Tak a tady by se měli mít uh, tu speciální, která by měla být jenom jedna v celém tom balíčku, tak uvidíme. Daniel a uh, Ricardo, nebo Ricciardo, pardon, Complete Carlando 1 2, OK. Mercedes za 1 2, opět Max Verstappen na jiné kartě. Ritamo Miata, Kasper Cuka, vůbec neznám ty jména upřímně, do formule opět Magnusen, tady máme někoho z týmu, kick, no tak tohle vyhozou tuhle kartičku, to jako je do prdele rovnou, teda Ty vole, Michael Schumacher, Emerald Limited Edition. Ty vole, tak tahle kartička by mohla mít hodnotu, ty vole. Jako pečík za 180 korun, ale Michael Schumacher na limitované kartě. Mm, Okay. Stars of Tomorrow, Paul Aron, dále tady máme AMG Petronas Formula One Team a poslední Alonso, to rovnou můžu poslat. Nebo by cool, jak tady jsou ty hashtagy a ty lajky a to. Rovnou můžu poslat Alinkovi. Takže nejlepší asi Mike Schumacher tady na Emeraldu. Limitovaná karta. Cool, hodně hezky. To je za 180 korun a docela nabouchaný, to neříkám vůbec. Pro milovníky Formuly si myslím, že uspokojivý za tu částku. Samozřejmě tady nemůžete čekat uh, ultra karty, ale tady ta limi ty, ty, limitované karty jsou To mi líbí, by. mi ta teda a to, to provedení. 250 je Michael? Nice. Když se hledáte cenu kartiček, hele, jak tady. Zahraniční, eBay a vyloženě weby, které jsou na prodej kartiček. A český, Aukro. Asi jenom Aukro, no, nevím, jestli ještě někde prodávají. A různé Facebookové skupiny. Ale co se týká, co týká zahraničních, tak, uh, tak, eBay je asi v na největší. Na eBay najdeš většinu. Tam jde o to, že tam třeba někdo prodává kartičku za litr a ty si řekneš, že tam má hodnotu litra, a on to hodnotu litra nemá. Tam mě podívat na to, za kolik se prodali už.